Ty vole, já tam nejsem ani na fotce. A byl jsem dobrý model? Já. Was he good model? Very good. Ty vole, tady máme 5 let. A tady, což vám představím, to je Gřeva. Gřeva je dramaturgima, takže specialista českého humoru. Kluci, chod. To je můj nápad. Hudba v toaletku. Máme tady vlastně takový modrý pozadí, to znamená, my můžeme točit New York, Sydney, Brno. Good food, good acting. Ale já mám radost, že my v podstatě točíme v evropské filmy. Díky ty koprodukci s Polskem. Ahoj. Máme tady první natáčecí den. On je to tady už asi 6. natáčecí den, ale novináři to mají rádi, když jsou tak nějak u toho. Takže předstíráme, že je první den, i když už je ten 6. den. U filmu to prostě takhle chodí. A mě tohle celý je šmečko. Jsme žádným letadlem neletěli, jsme normálně přijeli vlakem. Tak nějaký ty dit prostě z Česka děláme, že jsme přiletěli na letiště, že máme prachy, opravdu směšně. Polský humor za polské peníze, jasné.